Zdravím všechny Robloxáky a Robloxačky u tohoto nového vyrazery The Last of Us 1 Part 11, ano, dvě jedničky, OK. Je to part 11, v minulém díle jsme vlastně pro vyzabili celý ten hotel. Jo, mám na konci skapal, ale Ellie mě zachránila a stejně jsem ji poslal do prdele, protože je to dítě, OK, nezačnu, dejte like a odběr a jdeme pokračovat naší cestou tady v velice překrásném pětihvězdičkovém hotelu. Tu tam můžu jít? A můžu, takže tam budou rozhodně looty. Hele jo, neodmluvím zpratku. Nic neskoušej jako. Tak. Nice. Krásně tady věci na workbench. To další satellite. OK. Tak, to si vezmu sebou. Tu si, až se budu nudit, tak si prostě budu číst tady starlight. Doufám, že tam bude i the deep. OK. Swap to nepotřebuji. Tak, může co kratě, kolik mám suplementu, mám jich 45. A na něco bych chtěl asi ani ty healing speed můžem dát. Nebude dobrý. Uděláme lékárničku. Mám krásně všechny a tady už asi ani nic není, co? A to že ne. Půjdem zpátky za Ellie. Dig, jak tam sedí, ne? Čum na ňu. Zlatá na dver. Ten tak nebude štěstí na gambu, nebude. Jdeme, pojď. Dolů. Yes. Jo. Jo, že? We need to get back out. Find that bridge. Tell me where to go. No, musíme za tím mostem, no. Tu nic není. Láhev. Nepotřebuju. Záchodky. Kreté umývat záchodky. Flip. Will be a wreath. Kolik jich mám vůbec? Neukáže to? Neukáže. Hm, tak to je pěkně na piču. Nevadí. Ale tady na to se naučím zas. Knot. Improve durability of bladed tools. A jo, nice. Takže vydrží asi dva hity, předpokládám, no tak to je grandiozní, to je velice OP, chlapi. Mám docela dost návů, do brokovince jich mám hodně. Do těch pěstcovek ani moc ne. Ale to asi nějak extra nevadí. Dík, jak to přeskočil. Dík. Sál, obří. Jo, musím zůstat tam. OK. Tady se hraje první polu tím, co můžu. Pokradu tady. A co? Jo. That's a backdrop. People would take their pictures in front of it. Yeah, I know what it is. Tak, pare, jo. Okay then. Something on your mind, Ellie? I wasn't trying to disobey you back there. You were taking a really long time and I thought maybe he's gotten into trouble. Look, it don't matter. It's just that whatever, Joel. Hmm? Jo. Whatever. Jasný, jo. Tak, musíme ale jít dostat se nahoru a si zahrát na klavír. I'll be able to get there with this. Okay. Oh. Tak to jsem si teda zahrál. A tady to jde vzít, jo. To pravda. Push. I am. Push harder. Jo. Ty vole. Ale mi zahrál. Jo, perfektní.
Od teď můžeš tlačit klavíry, máš to povolený. Ty spadnu dolů. Zároveň to zkoušet, Ramburu. Kdybych umřel. Tady nějaký looty. Tady nic není, děláš prdel. To je pěkně na hovno. I'm gonna jump down there and I'm gonna clear us a path. What about me? You stay here. This is so stupid. We'd have more of a fucking chance if you let me help. I am. You seem to know your way around a gun. You reckon you can handle that? Well, I sort of shot a rifle before. But it was at rats. Rats? With BBs. Well, it's the same basic concept. Lift it up. All right, now. You're gonna lean right into that stock, because it is gonna kick a hell of a lot more than any baby rifle. Okay. Go and pull the bolt back. Grab it right there. Just tug it. There you go. And as soon as you fire, you're gonna want to get another round in there quick. Listen to me. If I get into trouble down there, you make every shot count. Yeah? I got this. All right. And just so we're clear about back there, it was either him or me. You're welcome. Dick. Tak to je pěkně, ono, jakože asi jsme umřeli, protože nejspíš celý nás, tyjo. Co se to japin? To japuješ, vole. Bomba. Oh, to mě mrzí. Ty vole, vy jste tak trochu vypuchli. To mě opravdu mrzí, to jsem teda opravdu asi nechtěl, ty vole. Co dělá tam, vole? Já jsem totiž tady. Ty vole, minus hlava, chlape. Jsi měl trošičku jako promyslet, kam chceš žít, vole. Tak. Nabiju si, ať mám tu náboj. Tak. To jste slabuncí. Sakra. Okej, okay, noob. Přebím. Pron taky není schopný se trefit. Tak, už je čas vtáhnout pistol, protože náboj do pušky už nemám. Okej. Okay. Jeden je nahoře, okej, okej. Tudy ne, chlape. Okej, okay, ten náboj si přebu a tyknu toho nahoře, jo. Je jich dost, ale. Sakra, to nestačilo. Byl by hit? Jo, šprdel. Tady to hoří. No, tak tohle přesně potřebuju, chlapi. Tady máš nic, vole. OK. OK, jo. Pole. To jo, po mně, frér. Tak. Jen počkej tam nahoře, počkej.
Můžeš vylíst. Dobrý. Tak. Tak, jo, shit, John Wick. Mně se líbí, že já prostě trefu takový jakože... Co? Alright, come on down. O, jednoduchý. I do. About something a little more your size. It's for emergencies only. Okay. OK, celý jsme tu vystřelili a Ellie dostala malou pistolku. Tak to je opět, no teďka je čas tady po ludě, protože tady bude lootu jak svině. Prvně jsem chtěl říct, že mi prostě přijde funny, že já netrefím týpka z milimetru, ale když je týpek kilometr, tak toho trefím. Takový funny, ahaha, dovolím se všichni zasmáli, jestli ne, tak to třeba do prdele. Tak, já s těma pistolkama jsem křivý jak svině, jako ty pistolky jsou hrozný. To jsem jako křivý, to je hrozný. Tady něco je, něco leží. Nepotřebují světlo, no šeprý. Jo, já taky ne. No vlastně teda jo. Já bych tady zachránil lidi. Nebo... Abych k němu dovezl, protože to je my mission, OK. To nic není, ale žádný zásoby, to si až prdel. Tudy bránou. Tlač. Tlač jak při produ. Perfektní, perfektní. Rychle. To drží, jo? No, to je perfektní teda. SS. Dobrý nápad. Já tam nahoru musím, to je to svěznu zpátky, jo? Help me open this. Here. Máme to pustit, perfektní šlahně. Yes. Kdyby si spébala ruky, jo? To stačí, ne? Jo. Workbench. A tady byl přichvilku jeden, takže jako já pochopu, že budu mít jako suplementy nebo věci na to, abych si něco opravil. Kolik to mám? 43, no, říkám jako, že moc to nemám. Můžu reload speed. Ten look si opravím, actually look je dobrý. Dáme si tam range. Look je OP, stealth prostě, stealth ve hrách je mocná věc, jo. Já dopadně ještě tak tím napadlo, běžte na můj Twitch, jo, protože tam teďka streamu pro každý den. Máme kolik uprdele shit. Vyrušuješ? Food, old pair of shoes. We got nothing. Let's go.
nothing we could have done. I know. It's just... No, chtěl jsem říct, běžte teda můj Twitch trip plus chvíra, protože tam streamuju skoro každý den a hrajeme různý kamesky, například Rust nebo Welcome to the Game 2 momentálně, co se snažím dohrát, jsem v tom nejlepší sledřen, takže to budu mít za chvilku dohraný. A tyvo, různé hry, já dopadně nechápu, proč je zabili, protože zaprvé si myslím, že vyjistí nábojema. Jo. A prostě mohli jo přepadnout, sebrat jim věci a nechat je jít třeba a pod, jak prostě, jak v Rustu. Víš, prostě přepadneš, sebereš, necháš, potom znova přepadneš, sebereš a prostě takhle máš krásně, co ti bude furt dávat jít. Já si dojebu, prostě na ně naběhnu s baseballkou. Já jsem Skibidi Sigma. Přesně tak. What in the hell? Dobrý, tak to bychom měli za sebou. Tak, co si můžu vykrotit? Jo tohle. Mně se strašně nebíjí prostě tady toto, že když mlátíte a oni potom padnou, tak vy prostě za nima jdete fakt jak main charaktery. To jako de facto jste, ale jakože main charaktery z editu na TikToku. Takový main charaktery. Tak, tohle čtu. Tudy dál. Tudy. Je to docela nebezpečný. Je to město. Tady nějaký frér vle obřím vozem, nebezpečným. Musím si dávat pozor. Ty vole. Byla past? Že jsi to naučili, vole. Byla ty hovado. Vidím, vidím. Stay low. Jsi všude. Tady další pas. No, jo, děkuji. Tak já krásně vezmu ten retake, no tady tento vršek budovy. Potom. Sakra. To je pěkně rovno. To nezabilo. Dobrý, ale. Tak vršek jsme vzali. Tak jeden, ale nemám do toho nábe vůbec. Halter ještě jeden. Hele jo, uklidni se. Calm down, jo, ok. You are very special people. Very. Tak. To vyběhnu ven. Měl helmu ten kokot. Já nebo ty? Mrtvej? To všechno určitě není. Nebo? Jak je fakt, že hudba nehraje? To, fakt je to všechno? Počkej, dáme si brokovnici. Tady past, pozor. Pilova, nevím co tady dělají ty pasti jeho, ale to jako perfektní. Tak, pobudu si krásně u vás všechno věci, co máte vyhovada. A vím, furt dáte nabaje do brokovnice, jako to je perfektní, mám brokovnice OP, ale... Já ji až tak příliš ne-
používám. Protože a, ty brokovnice je nejlepší na zombíky. Já. Jo, ta brokovnice je úplně perfektní na zombíky, protože oni furt běží za váma, že jak dementi, a chcou vás zabít. Mezitím, co prostě tady ti peoples, tak prostě že jo, ne. Jsou prostě, myslím si, že jsou sigmy, to prostě jsou vzadu, že já s obou na dálku, ale jsou kid jenom. OK, loot rooma. Tak tu si krásně poberu, psychopata. Suplementy. Ty byla ta krása, jo. Mám bude do pistolí, se budu hodit, nemám totiž žádný, co můžu craftit, lékárničku, ty craftím nahned. Asi že, tak. Třebu. No a to je... Dead for freedom. Every battle's got a losing side. What if they had families? Everyone has a family. Perfect. Best not to dwell on it. To je pravda. Všichni moje rodiny. How can you not? Pojď, jdeme. Yeah, come here, Ellie. Okay. Come on. Pojď, dělej. To je perfektní. To zvládla. 15 náborů do brokovnice, to ti jebe. A ještě mám zlatou M9, nebo co to je. To je ovšem famózní. Jo, u skoro mostu. Tak. Každopádně tohle je pro dnešní všechno, kanál fan zalíbil, pokud vám zanechte like a odběr a pište v popisku z našich sociální sítě a uvidíme se dalšího dá. Jdu spát, zatím dára.